Čus, vítám tě u nového videa. Podle názvu si mohl poznat, že tady máme další reakci na Forza Horizon 5, která už za chvíli vychází. A kluci z Xboxu nám poslali nějaké nové updaty. A my se na ně dneska podíváme, protože jich je zase spousta. A máme tam i nějaké info, možná o nějakých chystané soutěži. Ale o tom si všecko dneska řekneme, takže jdeme na to. Minule jsme si ukazovali úvodní trailer Forza Horizon 5 a dneska tady máme, jak už jsem říkal, spoustu novinek. Úplně tou první, na kterou já se strašně moc těším, je ovladač, který vychází přímo k Forza Horizon 5, samozřejmě jak jinak než bezdrátový, a je v barvách Mexika. Já mám takovou informaci, že možná si o něho budeme moct někdy v budoucnu udělat i soutěž, takže pozorně sleduj všechny videa s Forzou a v jednom z nich si nejspíš uděláme i soutěž o tenhle ovladač. Jinak pustíme si teďka úplně krátký shot k tomu ovladači, abyste se na něho podívali, a potom se vrhneme přímo na hru. Já ti všechny ty videa, které jsem od kluku dostal, tak ti hodím do komentářů pod tohle video, a pokud budeš mít prostor a čas, tak se na ně můžeš podívat. Je jich tam podle mě asi 5 nebo 6 a všechny mají okolo hodiny, takže si na to vem popcorn, kolu, sedni si a můžeš se na to pořádně podívat. Každopádně teď tady máme ten ovladač. O, ten je kolorkovaný, to se mi líbí. Ohoho! Tak růžová moje oblíbená barva. Určitě jsi to mohl poznat, protože je on na spoustě autech. Pokud se nepletu, tak ten ovladač je průsvitný. Ty joysticky, každý v jiné barvě. Vypadá se v podstatě jako posprejovaný. Ohoho! Ty zadní čudlíky jsou taky modro-růžové a líbí se mi, že to je cik-cak. Já jsem detailista, takže si těhle věci všímám a vypadá to fakt skvěle. Nice. Nice. Je prostě celý jakoby posprejovaný a postříkaný. A ještě do toho je průhledný. Tam je vidět. Nice. Tam je, říku, ten vibrační prvek a ono, jak to rotuje, tak vlastně to je vidět přes ten průhledný kryt a evokuje to jako písty v autě, což je husté. Plus jsou tam gripy ze zadu, které by měly připomínat volant, normálně jakoby kůži na volantu. Nice, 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 na tohle se těším. Baví mě ty fresh barvy, růžová, modrá a žlutá, to je super. Je to limitovaná edice, takže pokud to bude štít, určitě je třeba to vyhrotit. A já doufám, že budeme mít jeden pro sebe a budeme mít i jeden pro vás do soutěže. Takže, jak jsem říkal, pokud bylo videa s Forzou, což určitě budou a bude jich spousta, tak sleduj, si uděláme soutěž o jeden z těchto ovladačů. Pojďme se teďka podívat na úvodní video nebo úvodní misi ve hře Forza Horizon 5. Celé to začíná v letadle. A ty vlastně vyskočíš z letadla, nebudu předvídat, ale vyskočíš z letadla a dopadneš a tím začíná vlastně první celá ta mise. Dost věcí se tam odehrává kolem té sopky, což můžeš vidět i tady. Já bych jenom reálně chtěl vědět, jak to v realitě funguje, když někdo takhle hodí s autem a s padákem. Nice. Není to špatné, ale já upřímně nejsem až tak na ty offroady, i když taťka teďka má Wranglera, ale je to styl. Ale tak víme, co nás baví všechny úplně nejvíc. OK, tady se k němu přidal nějaké vrco. Nice. Nice. OK. Takže pokud to chápu správně, tak teďka se jede vlastně dolů z té sopky. V nové Forze je spousta typů prostředí. OK, tohle je festival, předpokládám. Nice. Teď tady máme další letadlo. Horizon Festival, OK. Zase je posprejovaný jak ten ovladač. No, tady už nám vypadlo něco zajímavějšího.
Jest, tohle je další prostředí. OK. Můžeš vidět, že ten budík ukazat rychlosti a mapa zůstaly hodně podobné. Budeme se dívat na seznam aut a já jsem byl minule trošku zklamaný, protože tam vlastně, oni tam driftovali s Evo 10, že Jiříku celou dobu. Myslím, že tam bylo Evo 10. A neviděli jsme 7 ani 8. Ale doufám, že tam bude. Já mám každopádně link na seznam všech těch aut, dám ti ho zase do videa a podíváme se na něj společně. OK, písečná bouře, o té se ve Forze taky dost mluví. OK, máme tady znovu letadlo. Co nám z něho vypadá teďka? Nice. OK, takže tam máme další prostředí, džungle. Nice, staré Porsche. Nice. Ať chceš nebo ne, tak tohle auto má prostě svůj feel. A já bych si přál vidět nějaké takové Porsche naživo. Protože to podle mě je styl. Ale já si myslím, že... neviděl jsem ani na Instagramu nikoho, kdo by ho měl. Myslím, že ten Powerslide ho má. A nejsem si teďka ale vůbec jistý. A zdá se mi, že to on ho má. Okay, taková nějaká klasická mexická vesnička. Co nám to vypadlo? Nějaká bugina? Yes. To by mohl teďka udělat z Wranglera. Letadlo nám tam proletělo. Letadlo, OK. Yes. Mě baví, jak oni si vychytávají tyhle věci. Přesně, to bylo úplně skvěle. Prostě most, to letadlo tam prolítávalo a do toho ještě ten skok. Realita je tam, že samozřejmě to auto by to nezvládlo, ale ve hrách je možných spousta věcí. Pojďme na další výsadek. Nice. Je pravda, že já na ty supersporty moc nejsem, ale tenhle Mercedes je dokonalost sama. OK, zase letadlo. A zase všechno je očividně v těchto barvách, což mi dává smysl, protože vlastně i Mango Loco od Monstru je mexické a taky má tyhle barvy, takže ono to bude s tím spjaté. No a tady můžeme vidět úvodní obal Forza Horizon 5, kde je tenhle Mercedes AMG. Je tam ten Ford Bronco a vzadu je taky nejspíš ten Bronco. Pojďme se teďka podívat na tu nejdůležitější věc, která zajímá nás všechny, a to je seznam aut. Není samozřejmě úplně 100%, ale jsou to všechny potvrzené auta, které ve Forze budou. Za mě je to dost podstatná věc, a to proto, protože chceš mít v té hře to svoje oblíbené auto nebo to vysněné auto. Chci si ho tam upravit, chci si ho tam zkusit nějakým způsobem nadizajnovat. Já třeba spoustu aut, které se mi líbí, nebo i třeba nějaké, které mám, tak si ho tam upravu, zkouším si nějaký design a hraju si s tím přímo i v té Forze, protože si tam sedneš, vytiluješ se, až jak to znáš, a můžeš si to auto udělat podle svých představ. Takže pojďme se teďka podívat na ten seznam potvrzených aut. Samozřejmě ten update tam může být ještě větší, může jich tam být mnohem víc, ale zatím nám odkryli jenom tyhle. OK, máme tady Acury. Já ti to budu prolistovávat, samozřejmě link na tenhle seznam a tuto tabulku máš pod tímhle videem, ale projdeme si to nějakým způsobem spolu. Aston Martin, OK. Audiny, to měl Marian radost. RSA. Mimochodem, Ken Block začal teďka nově jezdit pod Audi, tak Marian mi to hned posílal. A nejsem z toho úplně nadšený, že jezdí zrovna pod Audi, ale je to tak. Je to tak. Já bych se ho dokázal představit úplně pod jiným brandem a pod jinou značkou. Nebo pod jiným autem vůbec celkově. Máme tady Chevrolety, OK. Dodge, Challengery, to si myslím, že bude spoustu lidí zajímat. Ferrari tady má velké obsazení samozřejmě. Ford Transit, OK.
Shelby, jasné. Ford Focus RS, tak za mě super auto. Raptor, parada. Tyjo, Fordu, ale Fordu je to extrémním způsobem hodně. Že jsem až překvapený. Formula Drift, to jsou nejzajímavější auta pro nás. Máme tady Ford Mustang, HSV Malo, Dodge Viper, OK. Nissan 240SX, Honda, OK, Hondy tady máme. Hond tady moc není. Jsem překvapený ale z těch Fordů, že jich tam je takový zástup. Samozřejmě naše oblíbené Hunigen auta, Ford Escort, Ford Unicorn, to je jasné. Já se na Unicorna hrozně těším, pořád jsem se dostal do fáze té, že by ho skrotil a zvládl s ním jezdit na volantu. Jaguary, Jeepy, to Mexiko bude hodně postavené o offroadech si myslím. AMGčka, těch tady je docela dost, OK. A45, je tam osmička, mám radost. Mám radost, protože je tam i šestka, za mě osmička, chápem, super. A Nissany, OK, to nás zajímá. Silvia, Skyline, super, Vespec. 240, Skyline GTR. Já z toho nejsem vůbec smutný, protože je tam hlavně Evo. A Supra, pojďme se na to Supru teďka podívat. Jak už jsem říkal, tak hodně velký rozruch je okolo Supry. Je to hlavně a primárně okolo té nové Supry, která tam je taky. A dá se na ní postavit úplně šílený body kit, který nám tady ve videu ukazujou. Zase, a už jsem to říkal několikrát, bude link pod tímhle videem, takže se na to můžeme podívat i potom, jak to celé staví. Ale podívej se, jak to vypadá ta Supra. To je šílené. Buď to je GR-ko, anebo to vypadá jako GR-ko, ale je to úplně nesmysl. Nemusel bych s tím teda jezdit po poušti úplně, ale myslím si, že tohle bude jedno z nejoblíbenějších aut v nové Forze 5 a vůbec se tomu nedivím vlastně. Takže rozhodně pokud chceš, v komentáři najdeš full video, můžeš se na to podívat a my jdeme dál. Není to úplně až tak podstatná věc a ne spoustu lidí to hodnotí kladně, ale mě to třeba nadchlo, protože ve Forze 5 se sešla parta umělců, kteří udělali grafity nebo nějaké jakoby umělecké díla po domech v Mexiku. Máme tady seznam těch umělců, každý z nich tam udělal na nějaký dům nějakou kresbu, která ho prostě nějakým způsobem vystihuje. Oni to naskenovali a dali to přímo do té Forzy. Hodně tam tlačí i takové to, že tam máš ty shootingy, můžeš se u toho fotit, dělat si z toho fotky, sdílet je a tak dále, to všichni, kteří hráli Forzu, tak to ví. Tady máme jednoho z nich, jsou takové krátké shoty, takže se můžeš podívat na všechny. Tady můžeš vidět právě to jeho dílo, které nakreslil do Forzy Horizon 5. Mně to přijde styl a jsem rád, že myslí na takové věci. Mně se líbí, že tam je zapojené nejenom auta, ale i ve své podstatě umění a je to propojené celé dohromady, protože si myslím, že to k sobě patří. Všichni, kdo mají auta, tak si jich jsou fotit na pěkných místech a oni tam vytvořili originální místa. Takže za mě palec nahoru. Pojďme se teďka společně tady s Doggy Dogem podívat na mapu. Počkej, jdem se pát na tu mapu. Tak. Představili nám kompletně celou mapu. Nejpodstatnější věc je mnohem větší než ve Forze Horizon 4. Počkej, já ti ukážu. Je mnohem větší než ve Forze Horizon 4. Je tam spousta věcí jako sopka, kaniony, džungle, pouště, pláže, bažiny a spousta dalšího. Samozřejmě jsou tam i místa, na kterých se bude driftovat. Počkej, tu mapu jsem ti chtěl ukázat. Je na co se těšit, takže pojďme se na ní podívat. Takhle jak to vypadá, je to mega obrovské. Tady se dívej, halo, tady, ano. Ta mapa je obrovská, je tady spousta a spousta věcí, kde se všichni z nás můžeme vyřádit. Ano, i ty, to nekousej mě. Mně se nejvíc líbí samozřejmě tady tato pasáž. Doufám, že to bude pevný asfalt, široký a bude se tam dát driftovat a jezdit naplno. Doufám, že tam bude i nějaký takový driftový úsek. Já si myslím, že určitě ano, protože je to hodně specifické na té mapě a vypadá to jako vyloženě driftová pasáž. Tak pěš, utíkej. Rozhodně tady ve městě to taky vypadá dobře, protože tady je spousta zákrut a zatáček a je, tady jsem našel ještě další pasáž. No, každopádně tady toho nejspíš bude hodně. Tady můžeš vidět zase 180, 180, 180, 180. Tohle takové kratší.
nějaký nadjezd, který si myslím, že by se mohl dát napojovat a mohl by to být styl. Máme tady nějaké letiště nejspíš, což samozřejmě nechybilo i ve Forze Horizon 4. Tak jo, tohle je k mapě. Zase pokud budeš chtít, v popisku tohohle videa ji najdeš, můžeš si ji prohlídnout a můžeš se těšit společně s námi. U těch materiálů a linků, které jsem dostal, tak tady je ještě jeden link, ve kterém si přímo ukazujou tu garáž a tu kolekci těch aut. Je to tentokrát takhle postavené, tady si vybíráš auta takhle, není to tak, jak to bylo doteď. Dám ti zase link do komentářů pod tohle video, pokud chceš, můžeš si kouknout na úplně celé tohle video, protože tady je spousta gameplayů, které si můžeš projít a tohle video samo o sobě má hodinu a 5 minut, takže chápeš, že se na něj nemůže dát úplně na celé, ale pokud si najdeš čas, jak jsem říkal, klikej na link pod tímhle videem. Tak jo, tohle je úplně všechno k reakčnímu videu na Forza Horizon 5. Já doufám, že jsi dozvěděl nové věci. Doufám, že se těší stejně jako já. A já začnu teďka aktivně schánět ten ovladač pro tebe, aby jsme mohli dělat nějakou soutěž. A doufám, že budu mít i jeden pro sebe na hraní. Vypadá stylově, líbí se mi, jak je průhledný. A celkově už se těším na novou Forzu. Protože nám začíná zima, za chvíli Forza vychází, já si myslím, že se všichni máme na co těšit. A měj se hezky. Zatím čau!